Pokud chcete každý den sledovat svou tělesnou váhu, zajímá vás stav tuku a další tělesné hodnoty, je tady pro vás připravená osobní váha Salter 9106. Osobní váha Salter 9106 v černém designu je skvělým pomocníkem pro vážení tělesné hmotnosti, slouží zároveň jako elektronický tělesný analyzér. Mimo vaši tělesnou hodnotu zaznamenává a zobrazuje tělesný stav tuku, vody, svalové a kostní hmoty. Během chvíle získáte hodnoty ke kontrole úrovně tuku a hydratace vašeho těla. Na velkém 40 mm displeji se zobrazuje také poměr tkání a tuku. Váha zobrazuje také index tělesné hmotnosti Body Mass Index. Povrch je z tvrzeného skla s nerezovými kontaktními plochami. Napájení řešené dvěma bateriemi AA. Součástí váhy je také 10 uživatelských pamětí pro zaznamenávání tělesné hmotnosti vás i dalších členů rodiny. Váha zobrazuje vaši hmotnost do maximální nosnosti 180 kg s citlivostí 100 g. Velký 40 mm displej, povrch z tvrzeného skla, 10 uživatelských pamětí. Jednoduchou kontrolu vaší tělesné hmotnosti každý den s váhou Salter vám přeje tým OK.